Jmenuji se Antonín Zvolský, v kamenolomu pracuji 12 let a dělám řidiče strojníka. Mám na starosti zametací auto MAN a potom k tomu mám auto jeřáb Tatru, která je moje srdeční záležitost. Zametáme komunikaci tady od lomu z Braslavského mostu a jako ty řidiči s těma osobákama, to je něco příšerného. To nevíte, jestli vás podjede nebo jestli vás objede. Nejvíc mě baví to, že jezdím i na jiný provozovny, že nejsem jenom tady na Zbraslavě, protože jezdím i na betonárky, do pískovny i do jiných lomů, takže to mě na tom baví nejvíc, protože dělám řidiče 38 let a já ani nic jiného neumím. Helejte, kdybych nedělal tohle z toho, tak možná bych chtěl dělat bagristu, jo? Ale jako tohle, co dělám teďka, tak jsem úplně spokojený.